Tak. Teď domácí Zlínska, posádka Aleš Máčela, Josef Kýžák, ty není třeba představovat strojní účastníci, starý historik a hlavně ten jejich Mercedes se dokáže jezdit hrozně rychle, nejenom ve městě, ale pak i mezi těma strom a městských cestách s dobročným korábem. Mercedes Aleše Máčely je z roku, tuším, že ten nám říct roku 79? 78, abych Jsou pamatovat, 78, jinak Aleš Máčela tyhle auta staví, takže kdo nechce zrekonstruovat nějakého veterána, můžeme se tady obrátit do Malenovic. No a jinak je tam obsah 5 litrů, tohle Mercedes je 5 litrový auto. Tady je to automatu. Který má moc, který píše Aleš Máčela. Desítku, tu má krásné klasické Porsche 911, Jaroslava Petráska od Slzáka. Vidíme, že mají na hlavách krásné klobouky. Když vás víte, kdy to bude Kristofe, to bude vzpomínka